hope you die in the fire. Takže čuzlí, takže vítám vás u mého čašově, dneska to bude video na hru Cricket Strike Portable, je to hra, kterou určitě všichni znáte a dal jsem zase do série Android Gamersky, co znamená, že už v podstatě nebudu nikdy hrát, takže můžeme se do toho pustit a na konci si řekneme, pokud tu hru neznáte, jak jsme vzlikli v každém díle, že si řekneme hodnocení té hry, takže půjdeme trocha sem do toho a koupíme si prostě co nejvíc jde, jo, to si můžete prostě nakoupit. Reklamy, ano, ten nás zajímá. A dáme, můžeme si dát multiplayer, zkusíme dát multiplayer, to tam musí být přihlášený. Tam musím registrovat. A to vám kašlu. To vám kašlu, dáme si single play, dáme si klasický, dáme si team deathmatch. A dáme si... dáme si Riverside, motherfucker. A můžeme jít na to. Budeme terorista, ne, nebudeme terorista, budeme policajti, protože jsou takový policajt. OK, guys. Jdeme na to. Takže koupíme si AWP. Tohle všechno si nekoupíme a jdeme na to. Takový nouskou, já nemůžeme. Ne, oni mě killli. Kill. Dobře, musím se spawnout, tak spawn. Si koupíme M4 granát. Všichni se spawnujou tady. Teď prvé. Double kill. Headshot. Wow, se dal headshot z takové zdalosti, ty vole. No. Nechci. Tři životy, ty vole. Takže po mně. Automaticky po mně, no. Je to v pytli. Kupíme si shotgunu. Jo. Všichni tady mají nějaké akáčky, jo. Shotgun. Kde, co? Oh, střílí. Jo, jsem mohl trafit přes tu zbytečení. Tyjo, jak mě to, ty vole. Kde, co? Vy tady pořád čího domů, já nevím. No, zase jsem to dostal. Dáme si UMPčko. Dáme si dát UMPčko. Jo, váho. OK. Taková, proč to je taková špuntovka, to je špuntovka. To je špuntovka.
Dostal? Ne, kurky. Ty jo. Tak to je docela jsou, jako docela zároveň, ne? Prostě to je, to je prostě něco CSko. A ten multiplayer je tam úplně nejlepší, ale multiplayer bohužel teď si neukážem ani nikdy. Takže fucka. Ta škuntovka je docela super, jako. Dobře, hej. Končila, já nevím, to slepí. Tak. Se radši nabiju. Mám nekonečně náboj, já jsem si koupil... To abych měl nekonečně náboj. Skvěle zeleností, to trefí trošku tak. To je, za chvíli můžu. Jo, mám jeden, mám tři životy, ty vole. Ještě pořád žiju. Tak jo, a už nežiju. Tak jo, teď si koupíme AUGčko. Půjdeme s tím. Jaž v nastavení, když půjdeme do menu, počkejte, za chvíli půjdeme do menu, protože tady si něco přenastavíme a uvidíte, co se stane. Ale to je jistě do této verze, myslím, že jo. Já si myslím, že to opravdu půjde. Jako, nevím to jistě, ale myslím si, no, myslím, vím to, že to prostě půjde, protože mě to půjde. Ještě mě to mě, ještě mě to. Ty vole, ten do mě hodí, tak nový. Dáme si leave game, exiting. A dáme si nastavení a tady tomu myslím bude gameplay. Blood, auto switch weapons, ne. Grafik, hide. Já to mám na velké detaily, se nedívím, proč mi hoří mobil. Double shot, double touch shot, počkejte, tady si to musí někdy nastavit, languages, English, colors, controls, v controls, ne, se to nastavuje, ne, tyjo, že by to fakt jako v té nové verzi už odstranili, tu blbost, že by fakt, asi jo, lidi. Tak dáme si tutoriál, ne? Zkusíme tutoriálik. Proč ne? Tu máme terorista. Tak. Jo, jasně. Jo. No, nevadí. Sleda to. No, dáme si ještě jednu gamesku, zkusíme si tam dát ještě nějaké zbraně a prostě to. Trochu si to je, dáme hru Dust. Nevím, co to je za map Dust. Jo, to je Dust 2, myslím, nebo ne, nevím, jestli to je 2. Jo, je to Dust 2. Jo, je to Dust 2. Ty vole, to je tak nějak velké, ne? Anyhood. Tyjo. Tak. Já bych si tady potřeboval něco přenastavit. Že opravdu to tady nejde? To mě jako... Friendly fire, to určitě dáme. Bot difficulty dáme, aby to bylo prostě normálně, aby prostě oni prostě něco hráli, jo, když prostě tak. A jdem na to, dáme novou hru. Můžete si zabíjet tady svoje, co jsem si nastavil. Do faka. kolik je proti nám? Hrajeme to na normální, takže oni nás můžou zabít, protože jsme nastavili ty boty na normální obtížnost. No vidíte, oni už mi ubrali docela hodně životů, takže když to vždycky nastavíte na tu normální, tak je to opravdu docela lahůdka. No není to lahůdka, protože vás budou zabíjet, ale máte prostě něco jako multiplayer. Když to dáte na very hard, tyjo, tak to ani nedáte.
Jo, kde jsou všichni? Co tak schovávají? Vadí, dohrajem kolo a když tak konec. Já vám to říkám. No takže, to by bylo dneska všechno z hodnocení této hry. Bych řekl tak, že ta hra je docela super, rozhodně doporučuji si ji zahrát a určitě ho jen tak prostě, určitě si hodně s tím zažijete zábavy a tak dále, prostě je to dobrá hra, má to i docela pěknou grafiku na to, že to už nějakou dobu stará ta hra, takže tak a já bych se už tady rozloučil, takže pokud se vyhodíte líbilo, můžete tak like, můžete tak odběrat tak dále a tak dále a vy se zatím mějte zatím, čau. You got to slow down.